Středeční obchodování se na akciových trzích neslo v lehce negativním duchu, když se pod tak tlak dostaly indexy v Evropě i v USA a například americký index S&P 500 klesl zpět pod hranici 3000 dolarů. Korekce je ale zatím stále spíše technické povahy a obchodníci dál čekají spíše na to, jak do dění promluví výsledková sezóna, která zatím vyznívá spíše neutrálně. Růsta verze na trzích včera i dnes mírně pomáhal hlavně japonskému jenu, který rostl na většině měnových párů, a solidní růst za sebou mají také drahé kovy v čele se stříbrem, které od začátku týdne přidalo už téměř 6%. Co se dnešní sance týká, v Paříži začal summit G7, takže se dnes do centra dění může dostat znovu téma obchodní války. Pozor také na odpolední výsledky Filadelfského Fed Indexu a na další korporátní data ze Spojených států. Po včerejším negativním překvapení, kdy výrazně zklamala společnost Netflix, dnes bude trh zvědavý hlavně na to, jaká čísla za druhé čtvrtletí nabídne společnost Microsoft.